bych se vyjádřil ke smrti zpěváka z kapely Linkin Park, Chester Benningtonovi, který spáchal v tomhle roce, tuším, že to bylo asi tak v červenci, což je asi tak přibližně dva asi měsíce, přibližně asi tak nějak, spáchal sebevraždu. Proč ji spáchal, to úplně nevím, ale říká se, že díky svému kamarádovi, který spáchal sebevraždu o pár měsíců dřív, tak díky tomu, že mu chyběl, tak spáchal sebevraždu vlastně i on. No a teď nyní vlastně si ukážeme, nyní vám vlastně ukážu teď jejich nejznámější hity, nebo aspoň ty hity, ty písně, které se mi od nich líbily. Takže první píseň, která se mi líbí, je kapela, ta první píseň, která se mi dozamouval, byla píseň Linkin Park a píseň Numb. Další píseň, která se mi dost zamluvala, byla píseň s názvem Int The End. Další píseň, kterou neumím vyslovit, ale líbila se mi celkem dost, byla taky docela zajímavá, se jmenuje s názvem Leave Out All The Rest. Leave Out All The Rest, nějak tak. When my time comes, forget the one that I've done. Help me leave behind some reasons to be mad. And don't resent me, and when you're feeling empty, keep me in your memory. Leave out all the rest. Leave out all the rest. A poslední píseň, která se mi líbila ze všech nejvíc od Linkin Parku, bylo píseň Burn in Dawn. To byl vlastně podle mě asi největší vzor nebo největší muž s dost nabitým hlasem, perfektním hlasem, který jen tak vlastně teď kapelník pak jen tak lehce nesežené, protože těžko nahradit jako zpěváka, který má taky vynikající hlas, jako byl Chester Bennington. Takže teď to nezavidím vůbec té kapele, protože to nebude to mít vůbec jednoduché sehnat vůbec nějakého náhradníka. Protože Chester Bennington měl úžasný hlas a jen tak takového zpěváka těžce nahradit. Těžko ho někdo jen tak nahradí.